Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Panka. Příští stanice. Ukončete prosím výstup. Ukončete prosím výstup. Dveře se zavírají. Dveře se zavírají. Příští stanice. Příští stanice. Pražského povstání. Budějovická. Pražského povstání. Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlova. Ukončete prosím výstup Pavlov. Dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad.
Dveře se zavírají. Příští stanice Pan Kačerov. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Dveře se zavírají. Příští stanice. Budějovická. Prostily. Thank you.
Kačerov.